Čauky lidi, je opět neděle a je tady opět moje pravidelné hlášení. A bude jako obvykle plné dobrých zpráv. A dneska obzvlášť, protože slavíme. Možná všimli jste si chlebičku, tady máme šampaňské neboli sektu. Prosím vás, Miloslav Kalousek, neboli Kradousek, odchází z poslanecké sněmovny respektive odešel. Sám jsem za ním zavřel dveře. A už se nevrátí. Takže prosím vás, už žádné sabotáže, už žádné blokování linky pro seniory na očkování. Konec padání registračního systému na očkování. Dálniční známka doma. Protože to on, Kalousek, překousal dráte vysokorychlostného internetu. A prosím vás, to, že odchází kalousek, a to zdůrazňuji, tak za to může kalousek. Takže my připravujeme samozřejmě takovou malou rodinnou oslavu v rámci koalice. Já už jsem samozřejmě zavolal i na Slovensko naší oblíbené skupině Elán. Takže přijede Elán, abychom měli Elán a zaspívá nám populární zpěvák Jožo Čuráš. Takže že mi není lúto. No, prosím vás pěkně, další důvod k oslave. Hlášení pro naše nejmenší. Milé děti, přestože vaše rodiče budou i nadále mít holý zadek, tak pro vás my jsme otevřeli prodejny z oděvy a z obuvy. Takže nakupujte. My fandíme vám. Ale rodiče nechte doma, ať nám neroznáší v krámech koronu. Samozřejmě přerostlým dětem my se omlouváme, ale e, pokud se někdo narodí jako dítě, tak by měl být malý a měl by mít malé velikosti. Pokud vaše maminka chodí bosa, tak prosím vás dejte jí dobrý příklad popelky. Samozřejmě, že vaši rodiče mohou si něco na sebe spíchnout, a i z papíru, protože my otevřeli jsme papírnictví. Takže možno z papíra něco urobit. A konečně pan prezident si nechal píchnout vakcínu proti covidu, což je dobrá zpráva. Ale prosím vás, pokud vy zjistíte, uvidíte zvláštné chování pana prezidenta, tak chtěl bych říct, že to není kvůli vedlejším účinkům vakcíny. To jsou vedlejší účinky něčeho úplně jiného. Ale prosím vás, toto to už si zodpoví lihovar Jelínek. Jinak venku nám chumelí a bohužel mám informaci, že silničáři uposlechli nočního zákazu vycházení a mají home office. Každopádně my jedeme dál, jako by se nechumelilo. Takže mějte se krásně. Zase za týden v neděli náshledanou. A konec hlášení. Jdeme slavit. Je to píše.